There we go. Hello, everyone. Zdravím všechny. Ahoj, já taktéž. I Shamir. I'm so happy to see all of you. It's beautiful. Jsem naprosto šťastný, že můžu vidět všechny vás. Je to nádherné. I would love to hear from you. What are some of the things that you inspired you to join us today, and what it is that you would like me to help you with? Velmi rád bych od vás slyšel, co je tím důvodem a co vás inspirovalo být právě součástí tohoto webináře a co bych pro vás mohl udělat, v čem bych vám a jak mohl pomoci. If you could type into the chat area, then we can get Peter to translate for me, and I can then I'll get a better idea of what you want me to talk about today. Takže pokud máte jakékoliv dotazy, nebo pokud cítíte, že chcete s čímkoliv pomoct nebo nějak navigovat, tak využijte opravdu chatbot napravo, napište vzkazy a Petr to pak následně, nebo já, přeložím pro Shamira. Great. We got just a message from Maria that she says, should I have, well, it looks like I have a sound off right now. So how it looks, should I turn on something? Yeah, we just want them to type into the chat area, but if they want to unmute themselves, they can. So the Shamir says, sorry, just switching the languages. Shamir říká, že máte audio vypnuté a je to o tom, abyste využívali chatbox. Já si myslím, že Marie, pokud kdykoliv bude chtít, a platí to pro každého z vás, můžete si i audio zapnout, takže Marie, jestli něco chce říct rodině, skupině, tak určitě si zapni audio a pověz, co cítíš, že je třeba, aby zaznělo. I just said, Shamir, to Maria that she can turn on the audio anytime, and I feel that she may want to say something to the family. I would love that. Yes, of course. So we'll wait a minute until it turns 10 a.m. my time, and it's in the afternoon your time. So we'll just wait a minute more, okay? Shamir říká, že minutku počkáme, tak aby vlastně bylo 10 hodin jeho času, což je samozřejmě 6 hodin odpoledne našeho času, takže minutku počkáme. Wonderful. So in the meantime, if you want to either unmute yourself and share with us something that inspired you to come here, or type it in, I'd be happy to hear that. Takže Shamir opakuje, že pokud budete mít chuť a prostor a rádi byste něco napsali do chatového boxu, proč jste vlastně součástí tohoto webináře, co vás sem přivedlo a proč se toho účastníte, že bude moc rád. Wonderful. Okay. You can type your comments in anytime you want, even when I'm speaking. Můžete psát vaše komentáře kdykoliv, i když bude Shamir hovořit. So it's now 10 o'clock my time, and it's time we start. So why don't we just do a quick coherence technique? That is something that I teach others. And if you were in my presentation when I was there last, you would have been familiar with this technique. Jelikož už je 10 hodin jeho času, 6 hodin našeho odpoledního času, tak říká, pojďme, začneme a navrhuje, abychom vyzkoušeli nejdříve takzvanou koherenční techniku, s kterou se možná už většina z vás potkala na některým z předcházejících webinářů nebo seminářů, kde Shamir tohleto prezentoval, takže navrhuje, abychom s tímto začali. So let us begin by placing our awareness in the area of the heart. Tak, začneme tím, že umístíme naši pozornost do našich srdcí. And take slow, deep, gentle breaths and experience those flowing in and out of our hearts. A nyní pomalu dýchejte velmi jemně do svých srdcí a jen pozorujte, jak vchází vzdech do vašeho srdce a zároveň následně i vychází z vašich srdcí. So let us do this for a few breaths. So just join me in taking these slow, deep, gentle breaths, experiencing them, visualizing them, at least as if they're coming in and out of your heart, okay? A nyní po pár minut, pár dechů a výdechů, dýchejme hluboce a jemně do svých srdcí a vizualizujte si, že vzduch vchází do vašeho srdce a následně ho potom opouští.
Notice your body slowing down perhaps. Jen si uvědomte, jak vaše tělo zpomaluje. Just feel your body where it's at. Close your eyes. Feel when you take these slow, deep breaths. What's going on with your body? A mějte zavřené oči a jen pozorujte, jak vaše tělo zpomaluje a jak se uvolňuje a kam se vydává. See if you can take even deeper breaths. A zkuste, zda dokážete udělat i hlubší dech. Now I want you to place your awareness just beyond your body in a bubble surrounding you. A nyní chci, abyste vaši pozornost přesunuli do bubliny, která obklopuje vaše tělo. I want you to sense what's beyond you. See if you can feel the energy around you right now. Chci, abyste začali vnímat, co je mimo vás. Abyste vnímali tu energii, která vás obklopuje. Keep taking the slow, deep, gentle breaths. I nadále pokračujte v hlubokém, jemném dechu. And now place your awareness just beyond your body. A nyní umístěte vaši pozornost mimo své tělo. Most of you is not in your body. It's beyond your body. Většina z vás není již v těle, je mimo tělo. See if you can sense the bigger part of you. A zkuste, zda vnímáte tu vyšší složku vašeho já. Take a few more deep breaths. Ještě několik více hlubokých dechů. Now you may open your eyes. A nyní můžete otevřít vaše oči. I want to share with you why I chose this particular meditation. Velmi rád bych s vámi sdílel, proč jsem se rozhodl právě pro tuto meditaci. We will do a longer one later on with a lot more things to add onto it. Budeme dělat později mnohem delší, mnohem hlubší meditaci. So let's talk about this particular meditation and why I chose it for you today. Tak pojďme si nyní povědět, proč právě jsme začali touto meditací, proč jsem si ji vybral. When we are in high school, we are taught about the atom. Když jsme na střední škole, tak je nám něco řečeno o atomu. And we know that the atom has fundamental particles like protons, neutrons, and electrons. Víme o atomu, že má nějaké základní části, jako jsou protony, neutrony a tak dále. We're led to believe that these particular particles are spherical and solid. A bylo nám řečeno, že ty drobné částky jsou pevné a na místě. But when scientists actually go and look at that atom with electron microscopes, these are not solid particles. They're actually just frequencies, vortices. Mm-hmm. Jakmile byl použít vlastně elektronový mikroskop, tak vlastně vědci zjistili, že tyhle ty částičky nejsou pevné, že jsou to jen vibrace, které jsou neustále v pohybu. Now, if you take two atoms that are mostly just vortices or non-material, if you take two of those atoms, Tak a pokud vezmete dva atomy,
které jsou vlastně jen vortexy, to znamená, jsou neustále v pohybu. And you put them together, they become a molecule. A když je dáte dohromady, tak se z nich stane molekula. If you take many molecules, you put them together, they become a cell. A jakmile vezmete několik molekul a dáte je opět dohromady, vznikne buňka. And if you take many cells and put them together, they become an organ of a body. A jakmile tyhle ty buňky dáte opět ve větší množství dohromady, už vám vzniká orgán v těle. Eventually, it becomes a human being. A taktéž se z toho může stát i to lidské tělo. The human being has hundreds of trillions of cells. A lidské tělo má miliardy buněk. And we remember that each cell has a lot of atoms because we built it from that atom, which is mostly non-physical. A my víme, že vlastně tělo má spoustu buněk a každá buňka je z toho atomu, takže má obrovské množství atomů. A ty tvoří právě naše těla. Therefore, if you look in the mirror, what you see is only that very small fraction of who you really are, because majority of you is non-physical. A to znamená, že když se díváte do zrcadla, to, co vidíte, je jen nepatrnou částí vás samotných. A je to jen ta část, která lze vidět v zrcadle. Now, this is science. This is not anything that's, this is filled with evidence. This information is scientifically proven. A tohle to všechno je věda. Je to věda, která je už vědecky ověřená. So now we have to ask ourselves, where is the rest of us? A teďka se můžeme sami zeptat sebe, a kde je vlastně náš zbytek? How far does the rest of us extend beyond our body? Jak daleko vlastně se náš zbytek rozpíná mimo tato fyzická těla? If your body is less than 1% of an atom in terms of the material self, where is the 99%? Pokud naše tělo je pouze 1% z toho, co je viditelné z toho atomu, tak otázkou zůstává, kde je zbývajících 99%. We also know that if we go into one atom and we rip it apart, we create a nuclear explosion. Zároveň víme, že pokud vezmeme atom a rozložíme ho, tak vznikne nukleární exploze. So the atom, the thing that holds the atom together has got very powerful energy. That is who you are. Takže ta energie, ta síla, která drží atom pohromadě, má obrovskou energii na úrovni nukleární zbraně. So you and I are magnificent. Takže vy i já jsme magnificent, neboli jedineční. And I want to share with you, perhaps and that's why I asked, let's sense what's beyond our body. Can we get in touch with that rest of us? A to je ten důvod, proč jsem vás vyzval, ať si nacítíte, co je mimo vaše těla, tak, abyste přišli do kontaktu i se zbytkem sebe sama. So when we practice this technique, when we take the slow, deep breaths and experience the breathing as if it's coming in and out of our hearts, and we sense what's beyond our body, we're now getting sensitive to what's the bigger part of us. Je to právě ten okamžik, kdy si dovolíme soustředit se na ten dech a přes to soustředění vystoupit z našich těl a být si vědomi toho většího sebe sama, toho, co nás doopravdy obklopuje a co jsme my. Remember I mentioned earlier about the atom having mostly vortices or frequencies. Pamatujete si, jak jsem zmínil o tom, že atom má vlastně jen vortexy neboli frekvence ve svém nitru? Something that also has frequencies are emotions. Taktéž to, co má frekvence, jsou emoce. And so different emotions have different frequencies. Různé emoce mají různé frekvence. So if you experience anger, that has a different frequency. Pokud zrovna prožíváte zlobu, tak má nějakou frekvenci. That frequency commingles with the rest of the frequencies that are going on. That's 99% of you. A tato frekvence samozřejmě je propojená i se zbytkem frekvencí vás samotných, to znamená těch 99%. So if you're extremely angry, all of your 99% is filled with anger frequency.
Takže pokud jste opravdu naštvaní a zlobíte se ve svém nitru, tak i ten zbytek, těch 99% vašich vibrací je touto vibrací ovlivněno a stává se právě tou zlobou, naštvaností. And that has actually been measured. A i tohle bylo už změřeno. We can actually measure the magnetic field that's around your body and tell what emotions you're feeling just from the frequency of that magnetic field. A dneska lze změřit vaše magnetické pole a na základě měření té frekvence magnetického pole lze říct, v jaké vibraci, emoci se vy nacházíte. We can also sense whether you're going to pick up a disease in a particular part of your body or not, because the disease will start out as a blemish on your aura. Mm-hmm. Taktéž můžeme velmi jednoduše na základě tohoto měření říct, zda přijde nebo zda se objeví ve vašem fyzickém těle nějaká nemoc, protože ona je v tom poli již dopředu vidět a jde v rámci aury vidět, kde se ta nemoc, ten disbalans nachází. So if somebody contracts cancer somewhere, let's say in the breast area, that energy of anger or frustration was already existing in that area before, which then turns into cancer. Řekněme například rakovina prsu. Tohle všechno bylo vidět již dopředu, protože ve vašem energetickém poli se tato informace v rámci právě té zloby, této vibrace již nacházela a pak se manifestovala právě přes rakovinu ve vašem prsu například. So as human beings, our job is to not focus on just the 1%. Our job is to focus on the 99% and do something about that. No a být člověkem znamená nesoustředit se jen pouze na to 1%, ale soustředit se na ten celek, to znamená včetně těch 99%. Because if we can affect the frequency outside our body, we can never get sick in our existing body. Protože pokud dokážeme ovlivnit tu vibraci vně naše tělo, tak vlastně si můžeme zajistit to, že nemůže vstoupit nemoc dovnitř našich těl. So let's now take another meditation, but this time what we'll do is we'll add an emotion that we want to have to clean our frequency. Tak, uděláme si nyní další meditaci a to, co uděláme, přidáme do ní emoci, kterou naladíme vlastně do celého našeho pole. The emotions that I want us to experience are emotions of gratitude, of love, of compassion. A emoce, které chci, abychom do svých polí vnesli, je vděčnost, láska, soucit. These emotions have frequencies, and I want every empty space in the atom, the non-physical, to be filled with love, compassion, and appreciation in this meditation. A samozřejmě, jak jsme řekli, tyhle ty emoce mají svou vibraci a já chci, aby vlastně tyto vibrace naplnily celý náš atom v celé jeho velikosti. A tak to je. So let us begin now. Můžeme začít. Please close your eyes. Prosím, zavřete své oči. Take slow, deep, gentle breaths and experience these breaths flowing in and out of your heart. Hluboce dýchejte a plně procitujte svůj dech ve svém srdci. Take deep, deep breaths in and out. Hluboce dýchejte dovnitř, ven, jemně. Now I want you to imagine something that will give you lots of joy in your heart, love, appreciation, gratitude. A teď chci, abyste si představili cokoliv, co vám dá obrovské množství lásky, hojnosti, vděčnosti. For some people, it's just watching children play and love each other in the streets. Pro některé to může být to, že jen pozorují děti, jak si hrají, jak pozorují někoho na ulici, jak se lidi mají rádi. For some, it's hugging their favorite person. Pro některé je to, jak se objímají s nejbližšími. Whatever it is, feel the joy and excitement in your heart. Ať je to cokoliv, procitujte tu radost a nadšení ve vašich srdcích. And
The more intense this emotion, the more the energy field will be singing with this. Čím hlubší a silnější tato emoce bude ve vašich srdcích, tím silněji bude vyzářena do vibračního pole. Slow, deep, gentle breaths and experience intense emotions about love and compassion and gratitude. Hluboký dech a jen co nejsilněji procitujte emoci lásky, vděčnosti a soucitu. Now I want you to ask your body to give you permission to feel even more intense emotions. Nyní chci, abyste požádali své tělo, aby vám dalo možnost procítit emoce ještě intenzivněji. Speak to your body and say, give me more intense emotions. Allow me to feel more intense emotions. Požádejte, promluvte ke svému tělu. Dej mi ještě více emocí, ještě silnější emoce. Your body will listen to you. Vaše tělo vám bude naslouchat. So hug the person that you love the most. Imagine you're hugging them really tight and you're holding on. Obejměte osobu, kterou milujete nejvíce. Obejměte ji ze svého srdce úplně plně. See if you can sense your bigger self outside of your body. See what you can sense in your energy field right now. A jen si zkuste procítit, zda dokážete vnímat vaše vyšší já v okolí svého těla. Jen pozorujte, co dokážete vnímat mimo své tělo. I want you to visualize yourself becoming non-material and part of the energy field that is the 99% of you. Chci, abyste si sebe představili jako nefyzickou energii, jako právě to, co je těmi 99% vás samotných. And I want you to look at your physical body from that vantage point. Chci, abyste se právě z tohoto prostoru bodu podívali na vaše fyzická těla. And I want you to sense the part of you that's in pain. A chci, abyste si navnímali právě tu část vás, vašeho těla, která je v bolesti. And I want you to send this energy from you to you into your body. Chci, abyste si poslali tuto energii od vás k vám v rámci vašeho těla. Send this healing energy from that non-physical part of you to the physical part of you. Pošlete léčivou energii z vaší nefyzické části, z těch 99%, právě do té bolavé fyzické části. The stronger your emotion of compassion, love and gratitude is, the more powerful the healing energy will be. Čím silnější emoce, soucitu, vděčnosti a lásky je, tím silnější bude právě toto léčení. Take a few more deep breaths. Ještě několik hlubokých dechů. And now I want you to take this blissful joy and I want you to integrate back into your physical body. A nyní chci, abyste tuto radost vzali
a plně integrovali do vašich fyzických těl. Now open your eyes. A nyní můžete otevřít oči. Beautiful. Nádherné. I would love to hear, if you want to chat or if you want to speak, I would love to hear what you have experienced in this meditation. Velmi rád bych slyšel, co jste prožili, co jste zažili v rámci této meditace, ať přes chatbox, popřípadě zvukově, sdílejte. Were you able to create the emotions that you wanted to create? Byli jste schopni vytvořit ty emoce, které jste chtěli vytvořit? Were you able to sense the bigger part of you outside of you? Byli jste schopni cítit tu část, řekněme, vyššího já mimo fyzické tělo? And while you're typing those in, I can continue on with the next part of this. A jakmile budete psát tyto dotazy, nebo respektive toto sdílení, tak já budu dál pokračovat. So one of the things we do know is that we've talked about this, that we have a big energy field around us that we can measure. Jedna z věcí, o které jsme již hovořili, je ta, že máme kolem svých těl obrovské energetické pole. We can also measure the emotions on that energy field. A taktéž v rámci tohoto pole můžeme měřit právě emoce. If you've ever stood beside a person and you feel calm, it's the energy field of that person is very strong and calming. Pokud jste třeba stáli za někým a cítili jste se velmi klidní, vyklidnění, tak to mohlo být o tom, že právě to pole té bytosti před vámi bylo na této vibraci klidu. If you've ever comforted a child who's crying and the child, when you hug that child and the child quietens down, it's because of your energy field. Jako například, když třeba plakalo dítě a vy z toho jen vzali do náruče a ono se velmi rychle sklidnilo, je to právě o vibraci vašeho pole. So we always want to focus on that part of us that is unseen, it's the energy field. Takže je dobré být velmi vědomý i té části, která je právě mimo naše fyzické tělo. Beautiful. We have a comment from Marie. She's written it both in Czech and also in English, so I can actually read this. It's a good one. Thank you, Marie. Yes. So thank you, Marie. That's a very interesting comment that you said that you can read it out. Sorry, Peter. Yeah. Well, They can read. I will read it in Czech. Sure. Well, in Czech, I'm sure everyone can read it. So in English, it's this is exactly what I need. I feel amazing connection with my body again, feeling immense. Realize I'm not tired anymore. Yes. So when you say connection with your body, the important aspect is you've connected with that whole part of you. That's 99% of you. Je to o tom, že, jak tu Marie píše, že se cítí zpátky propojená se svým tělem, tak je to právě o tom propojení se s těmi 99% nás samotných mimo ta fyzická těla. And this is the important part. It takes practice to do that. So practice and practice. A tohle je právě důležitý bod. Vyžaduje to praktikování. Takže praktikujte. So now we know that we have this big energy field, and if I'm standing beside somebody else, their energy field is coupling with my energy field. A nyní, když víme, že máme obrovské energetické pole, tak je nám jasné, že když se potkáváme s dalšími lidmi, tak vlastně se ty pole prolínají. Takže navzájem ty pole sdílíme. So imagine if you were feeling really frustrated and that person was feeling extremely elated and compassionate, you can imagine the two would come together and something else would happen. Jako příklad, když se vlastně potkají dvě bytosti, kde se jedna může cítit, řekněme, v emoci naštvanosti, zloby a druhá je plně v soucitu a tyto dvě pole, tyto dvě energie, emoce se potkají, tak si můžete představit, co by mohlo být výsledkem. Whoever feels the most intense energy will take over the other energy. Je to o tom, že ta mnohem intenzivnější energie přebere nadvládu, kontrolu právě na tou druhou, na tou nižší energii. In other words, if I'm standing and I feel extremely frustrated and somebody else is feeling very loving and compassion and their
intensity of compassion is much deeper than my frustration, it will affect me in a positive way. Mm-hmm. Shamir právě uvádí příklad, že pokud by se potkal v nějakém stavu své zloby, naštvanosti s někým, kdo by byl nastaven právě v tom hlubokém soucitu a ta hlubokost a hloubka, vibrace a síla toho soucitu byla mnohem vyšší než jeho stav naštvanosti, tak by to okamžitě ovlivnilo právě i jeho pole a změnilo vlastně jeho nastavení a tu emoci uvnitř. So if you're ever feeling calm and all of a sudden you feel angry, chances are it's because somebody else is feeling more angry than you are feeling calm. Pravděpodobnost toho, že když se v nějakým okamžiku cítíte v klidu, v pohodě a z ničeho nic to přepne do naštvanosti, zloby, tak je vysoká pravděpodobnost, že právě se mohl objevit někdo, kdo má právě tuto kvalitu ve svém poli a je ve vašem okolí. The solution is the same every time, is to bring forward a feeling of compassion and love in your heart and have more intensity than everything around you, and you'll be fine. To řešení je velmi jednoduché. Opravdu jít do sebe, zvědomit si tu kvalitu, tu vibraci soucitu, vděčnosti, pevně to v sobě ukotvit a to je právě to řešení. So when you walk around or when you sit somewhere, always remember you are bigger than what you see in the mirror. I když někde budete sedět nebo někde procházet, vždy si uvědomte, že jste mnohem větší než to, co vidíte jen v zrcadle. And always remember that your emotions are broadcast around you like this. A tak si pamatujte, že vaše emoce jsou vysílány do vašeho okolí. Beautiful. Jana has a question or a comment. Yeah, it's more than comment. She says that it was perfect timing, beautiful, thank you. I feel the energy coming in, big healing in her throat, nice release. I feel that I need to give such a treatment to myself personally. Beautiful, beautiful. Nádherné. This is called self-love. A to je to, co nazýváme sebeláskou. It's better than having ice cream or your favorite food. Je to mnohem lepší, než si dát třeba zmrzlinu nebo výborné jídlo. You are feeding yourself love and compassion. Právě sebe krmíte láskou a soucitem. If somebody does something that upsets you, the emotions are felt by you and not them. A to, co vás může naštvat, je o emocích, které vás uvnitř naplňují. So treat yourself to some wonderful emotions and you can choose those emotions at any time. Takže dovolte si sebe léčit krásnými emocemi a naplňte se jimi a budou i kolem vás. I'm going to demonstrate to you how easy it is for you to choose any emotion you want. A chtěl jsem právě vám ukázat, jak je to jednoduché si vybrat jakoukoliv emoci chcete. So let's close our eyes. Tak, pojďme, zavřete si oči. And I want you to imagine a wedge of lemon in your hand. Představte si, že máte kousek citronu ve vaší ruce. I want you to take a bite on the wedge of lemon really quickly. Tak, a teď se rychle zakousněte právě do toho citronu. I'm going to guess that most of you had sour face like this. A věřím, že většina z vás má zakřivenou tvář. Zašklebenou. If you had that sour face or some reaction in your body, that means you can choose the emotion by imagining something very quickly. A pokud tato reakce proběhla na vaší tváři, popřípadě ve vašem těle, tak jste si vědomi toho, že dokážete prožít tuto emoci jen přes obrazy ve své mysli. If you can imagine, if your body responds to an imaginary lemon, your body will respond to an imaginary baby that you're holding and cuddling. Tak, a když si jenom dovolíte představit, respektive už jste to prožili, že vaše tělo reaguje jen na obrázek citronu, tak si představte, když obejmete to dítě ve vaší představivosti. Therefore, you can actually bring forward an emotion on demand. Takže můžete přinést jakoukoliv emoci dle vašich požadavků. And you can choose when you can bring it and if you want to bring it on. A taktéž
si ji můžete navodit, přivodit, kdykoliv chcete a kdekoliv. So no longer can you say that that person made me angry, because it's not that person that keeps you angry. Takže vlastně už nikdy více nebudete moct říct, že někdo zvenku vás naštval. Because you can control your own feelings. Protože můžete plně kontrolovat vaše vnitřní pocity. I think we're ready to go to the next level. Tak, mám za to, že jsme připraveni na další úroveň. Just hold on 1 second. We got a more message from John. Sure. She says that she got the cards right next to her and she just grabbed them without thinking about anything. And the message from the cards is, clear out your thoughts and emotions. Big smile. Beautiful. Thank you for that. Eva has something to share. Yeah. She says, it's a beautiful try. Just keep concentration. Keep concentration. Yeah, keep focused. Yes, yes. Keep focused, yeah. Keep reminding yourself that this is important. Yes. Jo, jen si prostě tohleto připomínat, že to je důležité, říká Shamir. Yeah. It takes practice, and once you practice, and it doesn't take too long. A je to opravdu o tom praktikovat, ale nezabere to nějaký dlouhý čas, to praktikování. And if you always, when you are always aware of something that's beyond you, that you're bigger than yourself, spirit will guide you. A pokud si dovolíte být vědomí toho, že je něco víc než právě to vaše tělo, spirit, zdroj vás bude vždy navigovat. Beautiful. So, next level. Tak, další úroveň. I would like us to be able to be so good at this that we can affect others without them knowing this. Tak, chci, aby jsme v tomhle byli fakt tak dobří, abychom mohli ovlivnit všechny kolem sebe, aniž by o tom věděli. I want one of us to affect 10 other people in a positive way. Chci, aby každý jeden z nás ovlivnil dalších 10 bytostí kolem sebe pozitivním způsobem. And I want to share with you why that is possible. A chci s vámi právě sdílet to, jak je tohleto vůbec možné. There was a 100 people gathered together for meditation in the United States some decades ago. Mm-hmm. Ve Spojených státech bylo několik set lidí, kteří se sešli na společnou meditaci ve Spojených státech. Je to již několik desítek let zpátky. During that meditation period, the crime rates in that city dropped dramatically. A během právě toho období, kde meditovali, kdy se scházeli a meditovali, tak kriminalita v dané oblasti opravdu klesla. And when they left, crime rates picked up again. A jakmile opustili to město, to znamená přestali tyto meditace, kriminalita opět vzrostla. You have a magnetic field around your body. We talked about the energy field. Máte to magnetické pole kolem vašeho těla, o které jsme si povídali. The magnetic field is created by the heart's beating. To magnetické pole je vytvořeno přes údery srdce, pomocí úderu srdce. The earth has a magnetic field as well. Taktéž Matka Země má magnetické pole. If you're feeling compassion and love, that compassion and love will also be connecting with Gaia. Pokud cítíte soucit a lásku, tak tohle všechno bude propojeno taktéž s Matkou Zemí. If there's 100 of us feeling compassion and love, we can see how the entire globe can feel that compassion and love just from the energy field transference. Pokud nás bude 100 a budeme právě společně meditovat v lásce a soucitu, tak to ovlivní celou planetu právě přes tohleto pole Matky Země. Have you ever been thinking about somebody and they phone you? Stalo se vám, že jste třeba o někom někdy přemýšleli a on vám zrovna zavolal? It's happened to me. Mně se to třeba stalo. And if it's happened to you, it's because you have a very strong emotional connection with that person and they felt your love and energy. A pokud se to stalo vám, tak to znamená, že máte velmi silné propojení emoční s touhletou osobou a jakmile jste na ní mysleli, tak ona to prostě cítila. Another reason could be that your heart is actually sensing something before it happens. A dalším vlastně důvodem, jak tohleto vysvětlit, je to, že vaše srdce vnímá věci ještě dřív, než fyzicky nastanou. There is also scientific evidence for that particular hypothesis.
Pro tuto hypotézu je další vědecké potvrzení. A lot of the scientists studying the science of the heart readily admit that your heart's magnetic field is multidimensional. Vědci studují právě srdce a jeho pole a již dnes vědí, že pole srdce je multidimenzionální. What multidimensional means is that you can actually go beyond time and space. Co znamená multidimenzionalita? Znamená to, že můžete jít mimo prostor a čas. And what is spirit? What is God? But if not something that's beyond time and space? Co je to velký duch? Co je to Bůh? Co je to jít mimo právě čas a prostor? Je to právě tohle? So you can actually connect with spirit beyond time and space, and your magnetic field has the capability. Tak, je to právě o tom, že když si tohle dovolíte, můžete jít mimo prostor času a prostoru a propojíte své pole s nimi. S tím. So what we're going to do is we're going to practice becoming spirit. Tak, a to, co nyní vyzkoušíme, bude to, že se staneme velkým duchem. So let's spend the next few minutes becoming spirit, and then I will send a recording out of this particular video to Peter and Maria so they can share it with you as a recording. Tak, nyní pojďme, vyzkoušíme si tuhletu praxi. Já tohle vše nahrávám, potom to pošlu Marii a Petrovi tak, aby to s vámi mohli následně i sdílet, tohle video. So if we do this technique and this technique alone, you can forget about the other techniques because all of the other techniques are built into this technique. A když uděláme tuhletu techniku a budete chtít dělat tuhletu techniku, tak o těch předchozích můžete zapomenout. Na ně můžete zapomenout, protože právě jsou zabudovány do této techniky. Great. So let us close our eyes. Takže zavřete oči. And let us take slow, deep, gentle breaths. Takže hluboký, jemný dech. And let us experience these breaths flowing in and out of our hearts. Jen pozorujte svůj dech, jak vchází a vychází z vašich srdcí. And now let us experience compassion, love, gratitude, joy, whatever emotions you want to experience. Let us experience them now. A nyní si představte soucit, lásku, radost, jakoukoliv emoci, kterou si chcete představit. And now begin to connect with the greater you, the one that's beyond your body. Sense it. A nyní se propojte s vaším vyšším já, s tou vaší částí, která je mimo fyzické tělo. Jen je cíťte. Imagine that this emotion that you're experiencing, joy, love, and compassion, is filling up on every aspect of you that is beyond your body. Jen si představte, že ta emoce lásky, vděčnosti, soucitu naplňuje vaše srdce a jde mimo vaše fyzické tělo a naplňuje celé vaše pole. Experience this love, compassion, gratitude fully from top of your head to the bottom of your feet and beyond you. Uvědomte si emoci lásky, soucitu, o vděčnosti, že naplňuje vás celistvě od vršku vaší hlavy až po prsty na nohou. Now I want you to imagine that this bubble of yours is extending beyond you and connecting with everybody that's on here. Nyní chci, abyste si představili, že to vaše pole, ta vaše bublina se propojuje se všemi, kteří se účastní této meditace. Imagine all the little energy fields becoming one big one surrounding this wonderful family. Teď si jen představte, že se všechna tato pole propojují a tvoří jednu velkou společnou rodinu.
those that are experiencing intense emotions of joy, compassion, and love, others can actually tap into that if they're not feeling those emotions. Ti z vás, kteří procitují tu hlubokou emoci radosti, lásky, soucitu, v pořádku. Ti, kteří chtějí, mohou sáhnout právě do této hluboké emoce těch druhých. Now I want you to expand this big bubble of ours to beyond us. A nyní chci, abyste tu bublinu rozšířili obrovským způsobem mimo nás. Let us cover the entire world with this loving energy that we're experiencing right now. Obalte celý náš svět touto bublinou, touto energií. Now I want you to send it into the future. A nyní chci, abyste tohle poslali i do budoucnosti. This is a multidimensional field. It is not constrained by time and space. Je to multidimenzionální pole. Není nijak omezeno ani prostorem, ani časem. I want you to send it to your future self. Chci, abyste si to poslali svému budoucímu já. I want you to create an intention that anytime you need to be reminded of how much you are loved by this family, that you'll feel it. Chci, abyste si poslali se záměrem tohleto, kdykoliv budete chtít se takto dobře cítit, bude to tady k dispozici pro vás. Now ask your body to help you feel more intense emotions of gratitude, appreciation, and joy. Nyní požádejte svá těla o to, abyste mohli prožívat emoce ještě intenzivněji, aby byly ještě silnější. I want you to say to yourself, I am worthy of love. Chci, abyste řekli sami sobě, já si zasloužím lásku. I want you to say it 3 times in your mind, I am worthy of love. Chci, abyste řekli ve své mysli 3krát, já si zasloužím lásku. Continue to take the slow, deep, gentle breaths. Pokračujte s jemným, hlubokým dechem. And I want you to feel and say in your mind, I am love. Chci, abyste cítili a zároveň řekli ve svých myšlenkách, jsem láskou. I am love. Jsem láskou. Keep taking the slow, deep, gentle breaths. Nadále dál hluboce dýchejte. And now I want you to proclaim just the one word, love, 3 times in your mind. A nyní si jen zvědomte jediné slovo ve vaší mysli. A to je láska. And I want you to mean love. I want you to experience love. I want you to be passionate when you imagine saying love. Chci, abyste to tak opravdu mysleli, abyste to plně tak cítili, abyste byli právě tou láskou. You are a majestic human being. Claim your love. Jste úžasná lidská bytost, která žádá o svou lásku.
We all have the capacity to feel intense anger. We can create that into intense love. Máme všichni schopnost a možnost cítit obrovský vztek. To znamená, můžeme to mít totéž právě s láskou. The intense love must be greater than the intense anger in order for you to heal your emotions. Záměr lásky musí být intenzivnější než zloba, tak, abychom mohli vyléčit. Now I want you to imagine looking into the mirror. Chci, abyste si nyní představili, jak se díváte do zrcadla. I want you to soften your gaze as you look into your own eyes. Chci, abyste zjemnili svůj pohled do svých vlastních očí. And I want you to say it with full heart, I love you. A chci, abyste z plného svého srdce řekli sami sobě, miluji se. I want you to keep saying it until you really, really believe it and mean it. Říkejte si, miluji se, miluji tě. Dívejte se do svých očí a říkejte to tak dlouho, než to budete plně cítit. Beautiful. Take a few more deep breaths. Nádherné. Ještě několik hlubokých dechů. Slowly open your eyes. Pomalu otevřete oči. Wonderful. Úžasné. So two things I would like you to do after we end this session. Věci, o které bych vás požádal, abyste udělali po tom, co skončí tohleto sezení. I want you to practice sensing your bigger self beyond you. Chci, abyste zkoušeli vnímat to vaše vyšší já kolem vás samotných, kolem fyzických těl. And I want you to stand in front of a real mirror every morning and say, I love you. A chci, abyste si stoupli každé ráno před zrcadlo a abyste si řekli, že se milujete. And practice this every day. A zkoušejte to, praktikujte to každý den. And then when you feel courageous enough, add, I forgive you when you look into your own eyes. A pokud se budete cítit dostatečně silní, tak si dovolte říct, plně ti odpouštím. Look into your eyes in the mirror and say, I love you and I forgive you with a smile. Dívejte se do svých očí zrcadle a řekněte si, miluji se, odpouštím ti a usmívejte se u toho. When you can say that without feeling any guilt, when you can say that while feeling joy in your heart, you've accomplished something. V ten okamžik, když tohleto dokážete bez toho, že byste cítili jakékoliv provinění ve vašich srdcích a budete cítit radost, tak je to něco. Are there any questions you have for me? Máte nějaké otázky na mě? Pište. So while you're typing in your questions, I really want to thank Peter. You did a wonderful job from the bottom of my heart. Please relay that to them. Mezi tím, co budete psát, tak chtěl poděkovat za překlad, že se to povedlo, že to bylo dobré. Říká, že děkuje ze svého srdce. My pleasure. It's wonderful. I know you were a bit nervous about translating, but you did amazing. Thank you. You're welcome. We have a question from Eve. No, she says, thank you very much. Both of you are great and a beautiful energy. Namaste. Thank you. So Děkujem. You know, namaste means my soul recognizes the soul in you, or my divinity recognizes the divinity in you. A namaste je pozdrav, který je až na úrovni duší, kdy říkáme, že má duše poznává tvou duši. Váží si je, jej vděčná. Ono přes slova je to úplně nejjednoduše popsatelná, ta hloubka tohoto pozdravu. I just add that just few words, it's not that easy to explain the depth of that yes. word. Yes. So when you remember namaste, remember that what you're saying to somebody is that
the greater part of me recognizes the greater part of you. Pamatujte si to slovo namaste, když budete komukoliv říkat, takže opravdu zdravíte, že mé vyšší já má právě to pole, ta velikost, zdraví, vidí a miluje to tvé vyšší já. Beautiful. There's another comment there or question. Lucia, she says that every morning she practices front of the mirror, and starting tomorrow she will add also forgiveness. And she's really looking forward what kind of feelings are going to come up. Yeah, me too. Yeah. Shamir říká, že je taktéž zvědav, Lucie. I went through this and it was difficult at first. Yeah. Shamir říká, že si taktéž tímto prošel a že ty začátky se mohly jevit obtížnější. Marie, it's also in English, so okay. Yeah, so for me, so you can answer directly. Okay, I can. It's usually difficult to do so. Yes, Marie, yes. A lot of people on this here, not only Marie, she's probably speaking for a lot of people who are very much out there connected to spirit, right? So I'll answer this question. So the thing is, you can be better connected to spirit if you are anchored in the ground. It's like the eye of the tornado. It's the most peaceful and quiet in the middle of the tornado. And that's really where we want to be, to connect with spirit even more. Shamir právě odpovídá na tento bod od Marie, který si může každý přečíst v chatboxu, a reaguje na to, jak Marie popisuje, že se cítí hodně mimo vlastně, řekněme, uzemnění, že hodně je kdyby nad sebou. Tak on říká ano, ale právě proto, abychom měli to prožití řekněme, aby to prožití bylo v nějaké kvalitě, je ideální být propojení právě maximálně ze zemí, a to oko tornáda, které je právě mezi zemí a tím, co je nad námi, je ten nejhlubší prožitek, v kterém se máme nacházet. Nikoliv na vrchu ani dole. And so your heart is where the anchor between the higher realms and your physical realms are. It's the heart that bridges the two. A říká, že právě to, co je tím mostem, tím okem, je vaše srdce. A to je tím okem, co propojuje tu realitu pod a nad námi. And so if you are able to connect your heart, like breathing in through your heart and experiencing joy, that will keep you connected to both, and it becomes more powerful. You'll be able to do more things by anchoring yourself. A Shamir říká, že právě ten okamžik, kdy si dovolíme procitovat radost ve svých srdcích, je ten okamžik, kdy se to propojení ještě zintenzivňuje a nepřicházíme právě o to ukotvení, o to uzemnění. And she says, thank you, you're right. All right, good. Yeah, she says, thank you very much. It was beautiful. I was tired and it's gone. A smile is here. And I saw beautiful colors during the meditation. Beautiful. I love it. Nice. Love it. Nádherné. Miluji. Wonderful. Nádherné. Yeah. So if there are any questions that come up after, Petra, is it okay for them to email you and you can send those to me and I'll be able to answer? Sure. Shamir se ptá, pokud byly jakékoliv další otázky, které by ještě přišly do chatboxu, já vám nyní pošlu svůj e-mail a poprosil bych, pokud máte ještě nějaké navazující otázky, pošlete mi je do mailu, já požádám Shamira po překladu o odpovědi a budu to s vámi sdílet. Okay, I just told them what you requested. Beautiful. So I don't see any more questions coming in, so we can say thank you so much for joining us. Říká, že nevidí žádné další otázky, takže chtěl bych všem moc poděkovat za to, že jste se připojili. I truly appreciate connecting with my Czech family. It's been a long time and I love you all. And I felt your love. Říká, že to bylo úžasné opět se propojit se svou českou rodinou. Děkuje za tu lásku, kterou cítil, že cítil opravdu hodně a je za to moc rád, protože dlouho už nebyl v České republice. And here is a question from Marie. Shamir, where are you going to come back to Czech Republic? It's a good one. Oh, I would love to come back. I love Czech Republic. I love Prague. It was beautiful. Anytime, call me and I'll be there.
říká, že miluje Českou republiku a říká, kdykoliv mi dejte vědět a hned se tam objevím. Just thank you. Just appreciation. It was great. Oh, beautiful. Soon. And Maria answered the question about you. She said soon. Good. Beautiful. Okay. So, thank you so much, everyone. Sending you lots of love. And Peter, again, thank you so much. And Marie, thank you so much for arranging this. I truly appreciate having this beautiful connection with my Czech Republic family. Shamir, thank you very much. And looking forward to have more webinars, and we will present it, and we will see how many of us will be joining. The family is big. Anytime, my friend, we will do this more often. I'm happy to do this. Okay. All the best to you. Take care. All the best.